Nazdárek. Já vás všechny moc vítám v novém roce. Doufám, že jste si skvěle užili Vánoce a silvestrovské oslavy a že teď užíváte venkovních radovánek, protože konečně napadal sníh. Já jsem byla včera na běžkách a bylo to parádní. Všem bych nám moc do toho nového roku chtěla popřát, aby už se tahle situace zlepšila a my jsme se zase konečně mohli potkávat naživo a radovat se společně ze společných zážitků. Tak, vybrala jsem písničku, která se vlastně v dnešní době dost hodí, protože se jmenuje Buďte první, komu se to líbí. A je taková facebooková, je o týpkovi, který se zamiluje do holky a balí přes Facebook, jo. A když pak už se konečně teda odhodlá, dá si s ní rande, tak stejně pořád prostě čumí do mobilu, no prostě strašný obrus. A taky jsem ji vybrala hlavně proto, že je to takovej svěžnej rock'n'roll a myslím, že po těch vánočních radovánkách a po tom vánočním mlsání se nám všem hodí si dát trošku do těla. A dneska bych možná se i přimluvila za to pozvat k tanci i maminky, protože možná většina maminek stejně jako já řeší nějaký to kilíčko navíc po těch Vánocích a věřte mi, že po tomhle tanci nezůstane triko suchý, protože bude prostě totálně propocený. A když si ho pustíte třeba víckrát, no tak to budou kila dolů, hele, jedna báseň. Takže začínáme s nácvikem. Tak, začátek bude zase takový pěkný, efektní, jo? Takže si dáme jedno kolínko, pojedeme boky a přidáme ruce. Raz, dva, tři, čtyři, vyměníme nožky a na druhou. Raz, dva, tři, čtyři. Ty ruce, to je jak když na Silvestra vybuchujou ty světlice, jo? Takový ty ohňostroje. To je vončo. Takhle. Tak, to bude takový efektní začátek. No a pak už rozjedeme palbu. Rock'n'rollový skoky, jo? Takže, ty se dělají takhle. Jedna noha, druhá noha. Takže, vykopnu jednu nohu, vrátím zpátky. Vykopnu druhou, vrátím. A přidáme ruce. Hop a hop a hop a pořádně prsty napneme, jo? To je ono. A půjdeme na jednu stranu. Tak, a i na druhou, budeme to vždycky po 8, já to teď 8krát dělat nebudu, to zvládnete. A ještě pak zkusíme do strany a to je takhle, hop, a můžete těma rukama dát fik, když něco chcete odhodit, prostě pořádně. Samozřejmě mezi se nekladou fantazii, můžete si různě pokyvovat hlavou, různě u toho blbnout. Ve slokách budeme střídat paty, špičky, zůstanou rovnoběžně a jedeme. Paty, špičky, paty. Špičky na druhou, špičky, paty, špičky, paty. Přidáme ruce, raz, dva, tři, čtyři, zpátky, dva, tři, čtyři a dolů. Raz, dva, tři, čtyři, nahoru, dva, tři, čtyři. A pak přijde taková mezihra a tam to dáme dvojnásobně rychlým tempu a pojedeme. Raz, dva, tři, čtyři, zpátky, dva, tři, čtyři, dolů, dva, tři, čtyři, nahoru, tři, čtyři. No, to jsem víceméně vyčerpala všechny kroky, které pojedem. Jak je říkám, nejde o to nějak se tady předvádět, hlavně je si dát do těla, pěkně se zapotit, trošku adrenalin nahonit nějaký. No a úplně na závěr písničky bych chtěla, aby jsme dali jako ten rock'n'rollový zkus po kolenou. Ten teď nacvičovat nebudeme, to nechám na vás. Jako závěrečný překvápko, jo? Nějak, každý si to pojme po svým, někdo má třeba dlouhou dráhu, já to tady mám takový menší, tak se tolik nerozjedu. No takže všechno jíme a jdeme na to, připravte si základní pozici, pěkně nohu na špičku, boky, ruce a můžeme začít trsat pořádný rock'n'roll, jedem! Oh.
jako u dalamu pádlo přes cestu. Já natočujím jako u dalamu pádlo přes cestu. A na poslední to by. Wow! Wow! No neříkejte, že jsme si to skvěle neužili. Neříkejte, že nejste spocený, kdo není spocený, puste si to rovnou ještě jednou. Ha, ha, ha. Pozdravujte mamky, držte se, užívejte a nebojte. I když nehrajeme pískomil Nelenu, je vznikají nový písničky. Takže až se budeme moc setkávat, tak se máte na co těšit. A já se těším na náš příští díl. A prosím vás, pište mi své přání na další songy, už tam mám jenom dvě. Tak ať mám pořádnou zásobu, co můžeme vymýšlet. Mějte se krásně, čau vaše kiti!